tady a dneska se koukneme na Minecraft, který nedává smysl. Natáčí to YouTube show, so Safe a dneska se na to koukneme. A první tady vidíme nějaký balák a co udělá? Použijeme to TNTčko. Co? On to ponem hodil a pan to taky hodil. <kli> Teď tady máme asi ten samý balák. Tady to vůbec dává smysl, protože to plný hlaze. Roz... Co? On... Když to mě ostřívat tu vlnu. A ne Tak máme tady záb... Elej! Máme tady Elej. Cůjám. Položí Co? Jak? Nasze ja nie będę wyodrżawate. Nie, budu. Mam nieco jego Jak, płoc, co? Jak możesz nić tłuć? Płoc. On wziął to tylko coś jeszcze, a dał go ho... swojemu, ślimu... dał go swojemu Pejskowi. Coże? O jest to gdzie jest Nie wiem. Mm -hmm. ne. Co? Co? Ending, no. Já, do A I Co? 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 lodky. Co? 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 Byl Co? A Co? to Ravnořík, mějte Co? Co? To jsou malý pikstilvové? Mm. Tamhle je Indemene a voda? Co by to bylo? Vás odhodl do kyblíku s vodou? A jak to se a pomnený se na Steve Endmana. Zajímavý. E, tady budu dát asi něco s kolejema. Co? Jak to udělal? What? To je as na konci světa. To je jako by to bylo z stany. Hmm? No nic. Eee, tutaj libażdzi, że oni na co chyti, trzeba pafru frysku, albo nieco. A już. Co? On chytał czyjeś to jezioro? Oni będą libażyć na suchu, tytko. Wesniczo nowe, będą łowić na suchu, bo tam jest wesniczo. Tam mają dól, troszkę my... Vat? Cože? Vy si sedmí na a lítá? Cože to je jako když si dáte jenom na ploše, taky je, můžete jít. Ale na slupiči? já když jsem byl menší, tak tady to prostě... jsem vždycky zkoušel. Pokud už další jeho video. Ve chvíli, kdy Dyson odhalí neviditelný prach, je to právě vysoce výkonný motor Hyperdymium, který... Tady má žábu. Vát on ji vykope. Dá enchant. Dá kovadu, a cože? On si oenčantoval? Teď jí dá. Co? vona se dá, či... všechny ty bouchaly? Ty toho stíva. On ji zemíč vy, vykopal a boumí. On ho vybýmoval. I tři větší s Iron Golem. Co ne? Může Iron Golem má. a... A teď ho jí? On se pojí na Iron Golem a... Jdou na Co? To, co on není tak na to se plomnený. Nechápu, nechápu tohle. Fak. Dobře. Mu vezme, on vzal oči. Můj nevlávěl, umrzel. A co tam hledáš ještě? No, ten tam jde zpátky, prosím. Yes. Udal bych asi to samý. No vezme s tom, on udal na plec. On si dal na půl oko a teď ho proveře ke strongholdu a to si nemůžeš nemůže se jako za nej, on musí na nej. No tak, co, cože, co, jak on si dal body z vody? No bacha, klipy! klipy. Bacha z tyłu! Bonchowi kopal! Zombie! strzeli to, klipę, a bokle to! Ale, jest to taka! Coże? Może ja nie je na lukę, a to pole! Ludzi, A ja, z ogóle wybrzmieje, a czy się stanie? No, no, jsi ne Co? No, to už opušu a háří. Endy oči? Co? Ta zába jim hoš ne A teď s je. Co velmi žáby? A tam je Endy poutal, cože? Co? <coughs> on jim je vzal Endyman? A šli za mným východem a Potskab, ale to Protože se nedá střelit Enderman, že s Co že? si na to lehl? No, že tu žábu? On toho Endemena. Bral toho dvaka a... Co dělá? co? Ono teď spálí? A ten Enderman, on jim vzal portál. Máte jít bloky, dá tam vodu. Má tam vůzí tím. A on to šil toho Endermana. A mají zpátky svůj portál ho vezmou a položí. A jdou zpátky. jestli se vám to video líbilo, dejte like, odběr, zvoneček a byla mnou pořádný video a budu se na vás zpátky.